Kluci a holky, pořádně se usmějte. Zavolejte smrdí, prdí. To vám vyčaruje úsměv na rtu. Pořádně ještě jednou, přivejte teď. Smrdí, prdí. Podívejte se na dospěláky. Zábavný čarodějnický podvečer v Šardicích připravil známý animátor Jiří Hadaš společně s čarodějkou Malvírou pod patronátem obce Šardice. Program sestavený z tance, zpěvu, her, společného focení a soutěží pobavil nejen děti, ale také jejich rodiče. Jaký je program dnešního čarodějnického podvečera? Takže hlavní program připravil Jirka Hadaš, kouzelník, který je velmi oblíbený mezi dětmi a je to takovej čarodějnický rej. A pak bude v 8 hodin se zapálí vatra, palíme čarodějnici a pak bude následovat pro ty odvážnější děti stezka odvahy. Kudy má stezka povede? No tak protože se to koná tady uprostřed vesnice a vlastně jsme se báli, aby děti nechodili nebo se nepohybovali po hlavní komunikaci, takže povede směrem za obecní úřad k mateřské škole. Tam jsou takové zahrady, takže tam. Jaké úkoly budou děti na stezce plnit? Tak přiznám se, že pro mě to bude taky překvapení, protože tu stezku připravili naši hasiči, budou tam světýlka a různé strašidelné postavy. Kdo chystal vatru? Tak vatru máme připravenou vlastně už druhým rokem naše technické služby, protože v loni byla situace taková, jaká byla, takže se vlastně ty čarodějky konají vlastně po roce. Kdo organizuje celou akci, nebo pod jakou záštitou vlastně celá akce je organizována? No tak hlavně členové kulturní komise nebo členky, kterým hodně tímto děkuji samozřejmě, a naši místní hasiči. Tím taky děkuji za veškerou organizaci. Jak jsme se dozvěděli, děti se nejvíce těšily na párek v rohlíku. A na co děti budou nejvíce vzpomínat? Ahojte čarodějky! Ahoj! Ahoj! Jak pak se jmenujete? Nikolka. Laura. Jak se vám tady dneska líbí? Moc. Co se ti nejvíc líbí? Ty soutěže. Jaká soutěž konkrétně? Hledání ponožek. A jak, co bylo vaším úkolem? Najít jednu ponožku jedného kotle a z druhého kotle najít tu stejnou ponožku. A co se líbí tobě nejvíc? No, mně se mi asi skoro líbilo všechno, ale mně se mi líbilo nejvíc těch hledání ponožek. Líbí se vám tance? Jo. Můžete nám ukázat, co jste třeba tančili? Mňam, mňam, bobík. Můžete nám to zatančit? Nejen děti, ale také členky pořádající kulturní komise obce Šardice i někteří rodiče se přestrojili do kostýmů a celý podvečer tím získal pohádkový a tajemný nádech. Chodíte pravidelně na akce pořádané obcí Šardice? Dalo by se říct, že ano. Většinou, když jsou akce pro děti, tak chodíme pořád. Nedávno jsme tady měli taky nějaké divadlo. Bylo tady představení pro děti, bylo to super s prasátka, máme spoustu fotek, bylo to fajn. A dneska se vám tady líbí? Ano, určitě. Ano, se nám líbí. Co nejvíc? Co se, no masky, přece. Čarodějnice se nám líbí, děti se mi líbí a hlavně jak jsou šťastní a spokojení. Tady máš volku, začaruj, čáry máry, fuk, vytáhni to z pusy, fouky na to a dostáhni to celé a neroztržené. Patles pro Lauru. No ukaž to. Lauro! To je celý roztržený pan... Ne, ale ještě pan... Nic, to můžete nám, naučíme to Lauru?